Čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3 a ano, tady jsme sice neskončili, ale jak jsem zapl Assassin's Creed, tak jsme se zjevili tu a hned vedle nás byla tady ta mise, tak by mě zajímalo, co tu bude tentokrát. Dobré je, hra. Bude taky. You taking a trip? Jdeš na výlet. I've decided to do something about the house and you're going to help me. Get it? Nastup si. OK, já se nastupím. Ach jo. Tenhle animus, jakože, ne animus, ale prostě tohle, jak jsem v tom, tak... To je celkem blbý. Don't stare. Sorry. Come on. Tak jo, a kam mám jít, pane? To by mě ještě zajímalo, jestli mám jít za tebou. Je to tady úžasné. Ti lidé, ty zvuky a vůně. No tak, když už jsi v takovémhle věku, tak to je jasný, no. Jak pro koho, chlapče, jak? Aha. OK, a... Tak jenom my tady půjdeme... Oh, to vypadá luxusně, náhodou. There's a store close to here. You're to buy the items on this list. Tell them where the carriage is. And they'll see that it's loaded. Understood? Ano. Yes. Good. You're also going to need a new name. Fair enough that you might pass for one with Spanish or Italian blood. Better to be thought a Spaniard than a native. And both are better still than I. Boje pořádná lepší. To není pravda. What's true? Co je pravda a to, co je. Není vždy to samé. Jak bys mě tady? Connor. Kana. That will be your name. Tak se budeme. Oh, Connor. No, tak. Connor. Tak jo, no. Mé jméno je Connor. A my si musíme teď dostat do té drogérie, nebo. Nebo prostě musíme jít něco koupit. Nevím, jak bych to mohl nazvat. A jo, my musíme dovnitř. A tady máme nějakou poštu, takže to si vyzvedneme. Až to začíná mít poker. OK. Nevím, co myslel, ale... Zabloudil jste? I need the items on this list. Will you be paying with coin or trade? Some of these things I have, some I don't. Lumber's hard to come by since my supplier up and vanished. I have the tools and pitch though. Nails too. So where do you want this delivered? Our wagon is near the state house. Jak byl takový nespokojený, ne? A najednou BUM, vole, takový měšec, vole, vytáhl jsem. co se zase děje, uši? Ježiši, to je zase ta revoluce, ne? Někdo tady je utlačovaný, nebo co? Nebo co se to tu děje, nebo se? Pohodláme zjistit za mnou. Jo, jdu za tebou. A... Tady nám někdo něco bude sdělat, nebo... Nebo že jsou tam všichni lidi? Loyalisté. Jasně, to jsou... Myslím, že... Buď to jsou vojáci, anebo jsou to prostě ty civilisti, co tady takhle dělají povyk. No, ale uvidíme. Tak, no.
Congregating in this manner is forbidden. We're not going anywhere, Bug. Oi! Why don't you go back to England? No good can come of this chaos. Return to your homes, and all will be forgiven. Never! Not until you've answered for your crimes! You're right, cowards! You don't scare us! Pointing guns at unarmed! We ain't afraid! Is that... Yeah. ...my father? Joo, ei etu tuu jo tetsalle. Yes, which means trouble is sure to follow. I need you to tail his accomplice. This crowd is a powder keg. We can't allow him to light the fuse. But nothing. Do as I say and go. Jo, okay, běžím. Běžím za ním, zase tady budeme muset sledovat nějakýho týpka, což je jakože nepovídám, že by nebyl fajn, ale... Tady ta hra je vlastně o tom, že tady musíme i dost jakože sledovat nějaký týpky, prostě kam půjdou a jakože, ne, že by to nebylo špatný, jo, je to fajn, ale... Ale většinou to je trošičku nudný, takovýhle pasáže, ale tak naštěstí tady u toho mluvím, tak doufám, že, doufám, že to nebude tak nudný. Oh, uni, nevidím ho. On se otočil, jasný, teď půjde dál, jo, no jen dí, ty zmetku, jdi, a já půjdu se sem takhle schovat. Joj, doufám, že nás takhle neuvidíš. Oh, ty jsi tak blbej, ty jsem za tou zdí, a musíme pořád na něho koukat, aby jsme neměli tenhle timeout, ten časový limit. To kdyby jsme ho jako museli stihnout, než by nám vypršel ten čas. A my musíme jít za ním, že jo? Pokud zepl tu. Takže pojďme za ním takto, tímhletím způsobem. Sice je to trošičku trapný, jo, když umím lézt po domech, ale on se neotočí, že jo? Hodnej hoch. No jasně, že to je hodnej hoch. Můžeme se odsudívat takhle na něho. Co to bylo? What the f? What the f? Ahoj, kámo. Nic takového se tady nebude, hele. Your plot is ended. Not quite. Ne, tak docela. Pál to, ne! Charles Lee, ty vole, počkej, ty šmejde. Pro tebe si dojdu, vole. Ne, po mě pálit nebudeš. Zapomeň na to. Zapomeň na to. Oh, jsem se nechtěl jít. OK. Musíme utéct, unikněte v daném časovém limitu. OK, já utíkám. Omlouvám se. Jsem si to špatně přečetl, ale... Oh, to co bylo, to jsme tak rychle utekli, nebo co? Já bych si s nima chtěl dát ještě fajn, ale no. To víte. To tak. OK. OK, takže já vám děkuji, že jste spojili na dnešní videjko, když tak tady zapomeňte zachát like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute.